Krásný dobrý den, zcela speciálně a výjimečně dnes natáčíme v Ostravě na festivalu hudebním a s fantastickými hosty. Já jsem rád, že se díváte, takže speciální díl Kápně božskou, tak já doufám, že dneska kápne božskou Patricie Pagáčová, česká herečka. Ahoj, dobrý večer. My si tykáme, tak u toho zůstaneme. My si tykáme, ano. To samé se týká Vládi Skorky. Já teda, když jsem studoval tvoje jméno, protože my se známe hlavně tím, že se oslovujeme křestním jménem, tak jsem byl opraven tady, že to mám říkat ostravsky, to znamená krátce, Skorka. Jak tak to je, prosím tě? Píše se dlouze, říkat se může podle chuti, takže si správně na tom. Pro diváky, kteří by tě náhodou neznali, tak Vládě je režisér, který stojí za takovými díly, jako je třeba Lajna, která mě bavila asi úplně ze všeho nejvíc. Ty máš poměrně velmi rád nekorektní humor, tím jsi mi od začátku sympatický. Tak kde se to v tobě vzalo? Já jsem vlastně, já nevím, ale říkal mi jeden kamarád, já vlastně takový první pořad, co jsem měl do televizí, bylo to teda pro televizi českou a jmenoval se Sabotáž ta pořada. My jsme vlastně celá ta akce, to byl vlastně podtitul, to mělo anti-lifestyleový magazín. A on mi potom, jak jsem dělal ty další projekty, tak si mi potom jednou se celou říkal, víš, já prostě myslím, že ty prostě pořád potřebuješ, aby to bylo všechno tak trošku jako sabotáž něčeho. Že se potřebuješ vlastně vymezovat vůči tomu, co tě štve, a vlastně být přehnaně korektním je štve, takže mám potřebu vlastně dělat nekorektní humor, abych vlastně trošku nastavoval zrcadlo, kdybych to vzal tak jako umělecky, anebo vlastně, abych si z toho dělal srandu, když to beru osobně. Já jsem začal tebou s odpuštěním, většinou začínám krásnými dámami, jako je Patricie, ale ty se sám označuješ za moravského patriota. Přitom jsi z Havířova. No tak ta Havířov je z Moravy. Řekněme, že se beru jako za ostravského patriota, protože jsem tady vyrůstal a vlastně ty první projekty, s kterými jsem nějak jako uspěl, tak vždycky byly postavené s kamarády z Ostravy a s tou ostravskou energií, takovým, řekněme, nervem prostě, který se do toho nějak jako vetne. A tak mám potřebu to té Ostravy vracet. Jednak tady je jako silná divadelní scéna, takže je tu spousta skvělých herců, kteří ale oproti pražským Promiň, hercům... Promiň, já ti do toho vstoupím. A ty přece nejsi divadelní režisér. Jak se režíruje z Ostravy, která je na druhé straně republiky, i když ta naše republika je malá, tak režírovat projekty, jako je Lajna a spoustu dalších, přece musí být poměrně komplikované. No, potřebuji překladatele, že jo, do češtiny. Tak já to říkám ostravský, potřebuji někoho, kdo to přeloží prostě do praštiny. Třeba říkám, podívejte se, vlezte na ty prolízačky, kde na mě koukají, tak ten překladatel řekne průlejsky, musíte na průlejsky. Počkej, no, ale prolejzačky jsou... No já jsem tady naštěstí... Prolízačky. Prolízačky. Hele, já no, jsem tady naštěstí takový... Ne prolejzačky. Protože já pocházím ze Znojma. Ty tam prolejzáš tak... právě, víš, to jako nevíš, že si prostě vlastně tam jako, jako musíš projít tím, anebo se nějak tím prolízat, promiň, je to prostě tak jako... Ale kdyby si řekl prolízačky, tak já bych dobrý, to asi pochopila. Dobrý, pojďme prolízaček jako dál, pojďme k tomu patriotismu. Tak prosím tě, ty vracíš všechno Ostravě. Dá se tady uživit jako režisér? Ne, vůbec. A ty jsi velmi renomovaný. Ne, umírám režisér. Hlady, já a má rodina žijeme v Maringotce prostě za Ostravou a umíráme hlady. Dá se to jako uživit? Počkej, děkuju za téma, aspoň vím, co dám zítra na titul. Ano, není problém. Ne, samozřejmě, jo. To vtip. Hele, jako uživit se to dá, já nedělám jenom režii, řekněme, prostě seriálů, ale dělám i režii reklam. Filmů. Někdy kvůli tomu jezdím do Prahy. Prostě, abych měl nějakou velkou reklamu, protože... Ano, já v jednom rozhovoru čet, že to bylo naposledy, co jsi tam strávil nějakou dobu, že být nikdy víc. No, to prostě, jako některé věci samozřejmě se dějou v Praze spíš než v Ostravě, ale vždycky se sem rád vrátím a neměl jsem vlastně zatím důvod se přestěhovat. Neměl, no. Patrice, ty a Ostrava, co tebe pojí s touto moravskoslezskou metropolí? Tak já se přiznám, že já mám Ostravu moc ráda. A jediný, co mě štve, je ta cesta, zcela upřímně, protože je to prostě strašně daleko prosím a po nepříjemné silnici. Jak je ta hláška? Jaká může být cesta do Havířova? Do Havířova jednak, ale historicky tady se říká, že jako cesta prostě z Prahy do Ostravy je mnohem delší než z Ostravy do Prahy. To je jako, to je úplně jiná. Souhlasím. Ten časoprostor se nějak ohne a ta cesta prostě jako z Prahy do Ostravy je mnohonásobně delší a zabere mnohem více času a energie ji prostě jako absolvovat. To jako mně to tak nepřijde, já třeba sednu ráno v 5 na vlak. Já měl strach, aby měl co říct a on nás nepustí ke slovu. Má spoustu co říct. Já už mlčím.
Patrice, ty a Ostrava. No, takže já mám Ostravu moc ráda a mám ji spojenou teda především přesně s těmahle svátkama kultury, hudby a i taky filmu, když se tady koná jako filmový festival. Ten znám Fabiofest Ostrava. Ne, počkej, právě to už není Fabiofest, to je filmový festival čistě, takže to už je jinak. A já jsem zaslechl, že tady taky budeme, tak já myslím, že dobrá party bude teďka na tomhle hudebním festivalu a pak si dáme filmový. Prosím tě, Vláďo, ty jako filmový režisér, televizní režisér, jak to, že u tebe ještě nehrála Patricie? Renomovaná česká herečka. No, to jsem teda zvědavá, Vláďo. Já nevím, tak ty herečky podle mě... Začal dobře. Jejich moc. Tak je jich hodně a oni samozřejmě musí toho režiséra umět jako zaujmout, že? Patricie, máš tu manžela šanci, dneska. Ale mám šanci teda evidentně tady na festivalu. No je to debilní, já se navíc s ním znám, takže já teďka mám blok, já jsem měl jako takovou sadu vtipů. Takže na tohle. Roli nedostaneš. Tak já asi pošlu manžela domů, nebo já nevím. Ne, neposílej, je sympatický. Já, znám, já mě, ho mám rád. Dneska s mým týmem hodláme zapařit. Patricie, ty jako herečka nemáš vystudovanou žádnou školu, jestli mám správné hereckou, informace. Ano. Ale zase na druhou stránku, tobě můžou všichni tyhle studovaní herci velmi závidět, protože tebe učila paní Maciuchová, Jarka Obermajerová a všechny tyhle ty legendy, se kterými ty vlastně trávila dospívání. Vnímáš třeba tohleto jako handicap? Hele, já osobně to jako handicap nevnímám. Myslím si, že spíš to třeba vnímají negativně někteří kolegové, že třeba je to štve, že... To je závist. Přestože to nevím, to nechci říkat, ale prostě už jsem párkrát jako cítila od některých kolegů, že jako proč já, která nemám vystudováno, mám nějaký příležitosti. Já to osobně jako handicap necítím. Myslím si, že jako určitě jsou nějaké věci, které jsem se mohla naučit líp, jako prostě třeba v divadle. Chceš něco? Ano, Vladimír se hlásí o slovo, viděli jsme to, akorát necháme Patricii domluvit. Že třeba, když jsem začínala hrát divadlo, tak jsem jako cítila, že mi chybí jako tohle z té školy, prostě ten projev na tom divadle a tak dál. Ale že třeba u toho herectví filmového nebo seriálového, prostě teď to vyzní jako debilně, si myslím, že umím hrát, nebo, ale že si myslím, že jako buď to tam je, anebo není. Já jsem tě viděl hrát, škola, ano, umíš. A že ta škola tě to, jakoby, pokud neumíš hrát, tak ta škola tě to asi jako stejně nenaučí. A já jsem vlastně nikdy nevěděla, jestli chci být herečka nebo ne, to tak jako se mi stalo náhodně. A říkala jsem si, že pro jistotu, kdyby jsem se tomu herectví jako nemohla dál věnovat, nebo prostě nebyly by příležitosti, tak abych mohla dělat něco jiného, tak jsem si prostě pro jistotu jako takový zadní vrátka vystudovala prostě v uvozovkách jakoby normální školy. Chceš mi říct, že jsi v té pubertě byla takhle rozumná a rovnou uvažovala takhle do budoucna, člověče, nebo rodiče? Je to divný, ale asi jsem byla jako takhle rozumná, že vlastně rodiče se mě, dokonce můj táta chtěl, abych šla na konzervatoř a říkal mi, že to jako je logický krok, když už jako hraju. A já jsem tenkrát se na to jako vykašlala na konzervu. A potom vejška, že tak zase táta, ku podivu táta to byl, který mě jako vždycky tlačil na ty herecké školy, tak teda damu. A to jsem zkusila a tam mě nevzali teda jako na poprvé. Asi málo talentu, který stačí všude v seriálech třeba, který sledují denně lidi, ale asi ne pro naše odborníky. Ale já jsem tenkrát, oni se ale mě počkej, zeptali. Ale počkej, promiň, my tady máme odborníka, který vlastně jo, který je ten, který vybírá herečky do svých projektů. Tak to, počkej, že u tebe Patricie ještě nehrála, víme. Ještě jsem u něj nehrála, takže možná. Právě. Tak prosím tě, proč jsi neobsadil Patricii a jestli to souvisí s tím, že neumí hrát? No, tak kvůli školy to nebylo. Já jsem právě chtěl říct, že Patricii asi, jako pokud jenom budu trošku mít možnost, že to budu muset udělat, protože, milá Páťo, máme něco společného. Já jsem školu studoval. Vysokou školu báňskou, tady v Ostravě, Technickou univerzitu. A pak mám jeden rok na filmové škole a potom jednom roku jsem dostal nabídku režírovat nějaký seriál a už jsem tu školu nedodělal. Víš, takže mám to stejně, nemám hotovou školu. Tak počkej, tak to máme školu. Společný, protože ty jsi technickou a já jsem studovala, počkej, jak se to jmenovalo? Ježíš, to je blbý, Maria. Když už ale ani nevíš, co ale právě tam bylo slovo technická, střední škola, Ježíši Kriste, ty to si spojíš časem. Střední to. Technická škola hlavního města Prahy. Takže tak by se budou technici. Vidíš to? Tak uděláme nějaký technický seriál. Takže prostě my jsme technici. No. My jsme tady v provizorním Prosecco pubu, který normálně nefunguje a je to pouze tady přes festival, tak kdyby něco potřebovali opravit, jsme rádi, že víme,
Není může problém. Třeba žárovku bych asi možná zvládl vyměnit. My to můžeme zmiňovat, protože to není běžný podnik a nefunguje, nefunguje běžně. Já když jsem přijížděl do Ostravy, tak protože jsem věděl, že se dneska potkáváme opět. Já jsem se těšil hrozně. Tak jsem tak nějak z nostalgie, nebo abych se připravil na rozhovor, si pustil pár line, myslím, tím dílům. Pustil jsi je, nebo? Já si nedávám line, já se je pouštím. Dobře, OK. A musím říct, že jsem velmi, velmi jakoby hodně se zamyslel nad tím, že jak začíná být dnešní doba velmi hyperkorektní, jestli vlastně za pár let si ten seriál vůbec budu moct pustit, protože ty střílíš do, nebo scénárista Petr Kolečko střílí do LGBT komunity, do Romů, do postižených. Do všeho, co je zakázaný. Ale on je to skvělý humor. Je, já přesně já tenhle ten styl humoru miluju a to ti nelezu nikam do útrop. Nikam mi nelez, já jsem ale začínám si říkat, jako jestli vlastně nejsi první režisér, který dělá trezorové filmy s vědomím. To je vtipné. Hele, je to možné. Já jsem navíc zaleděl ještě s Kolečkem, zrovna když jsem zmínil, ještě jako horší, ještě se Šimičkem, jsme dělali tři, ještě horší seriál, který se jmenuje jako Liga mužské moudrosti. Je to teda jenom YouTubeový seriál, ale taky má mnoha milionové. Když jsme udělali reklamu, my to rádi odvysíláme. Mnoha milionové zhlednutí má a ten si myslím, že je v té korektnosti ještě mnohem horší, takže... Hele, já se toho nebojím, já jsem naopak ještě jako přitopil pod kotlem vlastně tady toho. Já nevím, jestli by Kolečko měl zrovna někde přitápět teďka po tom, co se mu dělo. Myslíš si, že ho to celá ta kauza, která teďka proběhla, a já s Petrem jsme kamarádi a poměrně jsme to řešili. Myslíš, že se to ovlivní, že nebo třeba Petr přijde s nějakým seriálem o milostném trojuhelníku? Hele, já jsem byl ten, který mu asi před týdnem nabídl, že chceme zase něco dělat, tak jsem mu nabídl takové téma, které se jmenuje Vysoká škola manželství. Měl by to opravdu psát pan Kolečko? Já myslím, že jo, že je na to prostě nejpovolanější. Ale to bude hodně, hodně zvláštní seriál, který se bude týkat opravdu těch vztahů do hloubky. To je těžko říct. Jako to manželství, že jo, to je tak prostě, já nevím teda, kolik z vás tady je. Jsi kamarád i s Anetou Vignarovou? Ano. Tak myslíš, že i tohle Aneta ustojí? Tak buď to ustojí, že jo, nebo půjde. Nebo, ne. nebo půjdou oba dva, to prostě to tak. Jako ten seriál, jestli ustojí? Ne, seriál to ustojí, ale jestli to ustojí Vignerka. Jako já sám jsem prostě, že jo, no to já nebudu se o toho tak pouštět. Ale to zase dopověz, to nám nedělej, ne, to nemůžeme jako, vystřihnout. Jako je běžné, že jo, ty krize v tom manželství, to je prostě, já třeba, když jsem nedávno se na to někdo ptal, tak jsem říkal, jako, že jsme měli nějaké krize a říkal, co, tak vybrali jsme to po dvou kolech, jsem říkal, jako tu zatáčku už, že to už je těsně před tím převrhnutím. Tak se to potom zase nějak vrátí, chvilku se to kolísá a pak máš pocit, že to zase jede rovně, ale ona přijde další zatáčka, že jo? Fakt to takhle máš, jo? Jo. To jsme rádi, že to víme. A o čem jsme se to bavili? O Kolečko. Jo, jo, ale krom toho seriálu těch nekorektních, tak samozřejmě to jsou takové ty naše jako YouTubeové seriály, jo? Že vlastně já si myslím, že ty velké televize... Ty to prostě na to nejsou jako pořád a nedají to, nezvládnou. Oni jsou tak masírovány těmi prostě trendy, takže oni nedají ten nekorektní humor. Já to vím, protože vlastně na Primě jednali o tom, že by koupili tu Ligu mužské moudrosti a bylo to úplně někde na tom vrchním bordu, ale pak tam někdo řekl, jak to chcete prostě vysílat, když tam je prostě 300 sprostých slov jako za dva díly. A já jsem říkal, tak se mluví, ne? Já myslím, že tohle už se dávno posunulo. Patrice, když jsme u těch rozvodů, krizí, takový oslý můstek, ty jsi 4 roky vdaná, krásné dítě a co, kdyby přišlo třeba další? Hele, já tak jako jsem docela v pohodě s tím, jak je to teď a začínám jako mít... spolu? Jako spolu, ne, vy dva spolu, jako vy spolu nic nemáte dělat, vy máte dneska jenom jako pár. Já jsem nevěděl, jestli nás do něčeho nějak pod dvěmi netlačí. My máme naprosto korektní vztah, my se spolu ještě netočili. My s Vláďou neplánujeme teda druhý dítě, teďka zatím momentálně. Ne, já se přiznám, že já jako čím dál tím víc mám pocit, že není nutný, aby jsme všichni měli jako dvě děti. Stejně nás na té planetě jako moc. Já víc už dvě děti mám, takže... Já už bych měl třetí prostě, to už je úplně přes plán. A my do toho ještě máme jako dva psy, což ono to jako nevypadá, ale je to fakt jako trošku... Dva psy vydají za jedno dítě. Na téma psy se ještě spolu dostaneme.
Takže já jako se přiznám, že navíc jí jsou teďka dva, takže už začíná být taková jako, ne samostatná samozřejmě, ale jako prostě už to začíná být trošku, že se člověk může nadechnout, může jí nechat u babičky a jet na Colors of Ostrava prostě. Já se hrozně omlouvám, ale pro mě ty jsi anti-biomatka. No tak to... Absolutně a hrozně ti v tom fandím. Vždycky, pokud o tobě píšu článek, tak se snažím to psát velmi pozitivně, i když pak mi píšou biomatky, které jsou strašně naštvaný. A já prostě hrozně zbožňuju to, že ty jsi v 7-8 měsících vyrazila karavanem s malým dítětem, skoro novorozencem. Jí byly 4 měsíce, když jsme jeli karavanem. Bacha, zase jako sociálka nás taky může poslouchat. Ale to není, jako, ona byla úplně happy tam, jako, to bylo prostě, to bylo super. A ty děti podle mě jsou jako strašně přizpůsobivý a my už jsme si s manželem, než se jako narodila, tak jsme si řekli, že se z toho jako nepoděláte. Tady si v Ostravě můžeš kýt neposerem. Ale oni nás sledují po celé republice, víš, ona není jenom Ostrava. Tak to vypípáte, no. A že prostě, samozřejmě, že se tomu dítěti jako přizpůsobuješ, protože prostě je to první místo, zabírá to dítě. Ale přece jenom, my jsme si řekli, tak prostě zkusíme jí přizpůsobit našemu stylu života a uvidíme, jak to půjde, no. A výlet karavanem. Jak by takových lidí bylo víc? Já si myslím, že jako v dnešní době ty lidi mají ty děti jako hrozně na piedestálu a hrozně se jim jakoby podřizujou, což si myslím, že je jako vlastně špatně i pro ty děti trošku, protože no já se do toho jako do tohohle se ale my jsme s Vláďou stejná generace. A my jsme prostě dostali počuně a šli jsme. Je to tak. Jak to myslíš teďka? Že na nás nejeli taky ty psychologické hry, jako jedou dneska. My jsme prostě dostali počuni. Takhle jako rodiče. Jo, no jasně. Úplně, ty vole. Ta výchova, bavíme se o výchově. Ale vás já chápu, že jsi všímal tady slečen za barem, ale teď nás chviličku vnímají. Ne, ale to já taky ještě jako jsem dostala xkrát jako výprask. 18, jak to můžeš pamatovat? Ty jsi milej. Jsme na hudebním festivalu. Ty jako režisér často vybíráš hudbu, řešíš hudbu, tak jaký máš vůbec vztah k takovým masovým akcím, k takovýmhle hudebním festivalům? No, tak tenhle festival určitě není jako klasický, že jo? On vyrostl je na té, no je v Ostravě, ale historicky vyrostl vlastně na tom, že to je to world music prostě, takže tady prostě nejezdili klasické popové kapely a poslední dobou tady občas nějaká popovější kapela přijede, ale je tady spousta jiných. A musím říct, že já nesnáším lidi jako hodně lidí kolem sebe, jo? Takže já jsem si vždycky tady koupil jako ten lístek a pak jsem skončil v nějakém stanu. My tady máme takový stan číslo 10, v kterém se vždycky potkají všichni, to je takový nepsané pravidlo, že se potkají všichni Ostraváci, kteří se rozutekli jako do světa, tak na ty Colorsy se tady potkají, takže tam člověk potká lidi, které jako vůbec nikdy předtím nebo dlouho strašně neviděl. Ale když nejsem tam, v tom stanu, tak jsem si tady vždycky vychytal takové nějaké koncerty prostě. Byla tady New York Stage a tam jsem byl na nějaké fantastické funkové kapele. Mám z toho do dneška jako skvělý zážitek, takže já ten festival nevnímám jako klasický. Tady se dá zašít na spoustu scén, kde je velmi alternativní muzika, kterou... Takže nemusí stát někde v tom kotli a dívat se na ty prostě popové velké kapely. A já mám spíš radši ty menší prostě, no. Patrice, ty sama si porocovala hudební soutěž, takže ty musíš mít absolutní sluch, musíš mít absolutní přehled o tom, co se děje v hudebním průmyslu, protože se rozhodovala o životech jiných. Ne, naštěstí jsi tam nebyla sama, byl tam s tebou s absolutním sluchem Pavol Habera, o tom, co se děje, věděla paní Bagárová nebo Móňa a ty jsi tam byla prostě za ten hlas lidu, něco jako vprostřeno, paní Ludmila, paní Lída, tak jak ty to máš s hudbou? Prosím tě, jako absolutní sluch určitě nemám, ale jako mám hudební sluch, to jako bych chtěla říct, že to si myslím, že spoustu lidí jako nechtělo slyšet nebo to nevěděli, ale já jako nejsem úplně hluchá, takže jako když někdo zpívá dobře nebo špatně, tak to jako slyším. Ale... Já vím, jestli mě to baví nebo nebaví. No tak, jako, a plus tohle, ale já vlastně už, když mě ta produkce oslovovala, tak já jsem totiž, ke mně se dostala informace, že po mně chtějí, abych to moderovala. Ještě jako tenkrát. A ona ti to vyfoukla farná. To bylo ještě jako by ten rok 2020. A já jsem si říkala, no tak to vůbec, jako já prostě přímý přenosy ty vůbec nezvládnu, prostě já jsem hrozný trémista, to bych jako vůbec. Takže jsem byla jako připravená na to, že až mi budou volat, tak to jako rovnou prostě skrečnu.
a volali mi někdy, to byla nějaká sobota nebo neděle a já ještě jako volaj o víkendu, jako co to je prostě, jako. Tak jsem to zvedla, říkám, prosím, prostě, jako nos nahoru. Prostě v karavanu jedno, na jedné straně dítě, na druhé straně prostě škrouhala řetkev prostě, jo. A oni jako, že superstar a tohle, říkám, víte, že je sobota, jako ještě jsem byla drzát, jo. A oni říkají, já vím, já se hrozně jako omlouvám, my jsme vám jenom chtěli... Jsi musela jít hrozně jako v týmu nově oblíbená. Já bych hrozně chtěl znát tu přezdívku, kterou ti pak dali. To se stává jako pak, viď, Vláďo? V porotě? Ne, jako v produkci, víš? Jo, to ty přezdívky jsou mnohem horší, protože oni ty to mě znáš. Měli rádi. Ty to znáš sám, že když nějaká herečka, jak se jí pak dokáže skvěle říkat. Já znám jednu herečku, která je titulovaná jinak než Kosočtverec a táhne se to s ní velmi dlouho. No já jsem právě chtěl říct, jako ty jsi říkal přezdívky, ale já znám vlastně jenom jednu, jako že buď je to normální, se říká jménem, anebo právě takhle, no. Jsem hrozně rád, že jsi to neřekl, že my to nemusíme pípat, protože svou nemáme speciální efekty. To máte jenom vy ve střižnách, my to stříháme na koleni, aby to divák rychle viděl. Takže jak to dopadlo? No nic, jako, a oni mi nabídli teda, jako, že abych byla v porotě, což jsem vůbec nečekala. Takže můj první dotaz byl, jako, co tam budu dělat. Vlastně ten samý dotaz, který si podle mě kladli všichni ty lidi, kteří napadoukali. Nedělala si nic, jenom si tam jako občas něco pronesla. No a oni mi řekli, hele, my jako nechceme prostě dalšího zpěváka a dalšího člověka, který tomu rozumí. Takže jako nevadí, že prostě nejseš z toho oboru, my tam prostě chceme herečku, která bude jako like a bude to hodnotit jako ty lidi doma v obýváku. A říkám, to znamená blbý keci. No jasně, blbý keci, prostě si mě objednali na blbý keci. A já říkám, hele, tak jako vlastně proč ne? A hlavně jsem si říkala, když to nevemu já, veme to někde jiný, že jo? Tak bych byla blázen. Prachy jsou doma, když se to počítá, dobrý budeme stavět. Dobrý den, tyjo, tak říkám, vlastně hele, tak proč to by se ne? Změnil tímhletím i život, ty jsi spolu... Byla tam... chudá předtím, nebo ne? To jsme všichni a stále, protože nejsme u režisérů oblíbení. Což by v Ostravě teprve, že? No, právě, ale ty jsi vlastně během, a teď doufám, že se nemýlím. Vím, že Monika Bagárová rodila a ty jsi rodila. To měla taky no, tak. Monča rodila. Jste měl nějakou souboj v rození nebo tak? No, já si myslím, že režisér Pepe Majeský... Normálně to dělají v prsách a oni v pupkách. Já si myslím, že režisér Pepe Majeský má nějakou jako, nechci říkat uchylku, ale že prostě si vybírá holky, který budou rodit. Máme jako tady tvýho manžela sebou, prosím tě, bacha, může za to Majeský. Za to může moc jeho manželka, uvažuju, víš, jakože ona je to takové jako jistota, víš, no, jako vlastně tuhle si vezmeš. Monča rodila mezi přímými přenosy a Pepe potom za mnou přišel, když jsem měla točit druhá série a říká, hele, chystáme druhou sérii. A já říkám, Pepe, já ti musím něco říct. A on, ty vole, ty jsi těhotná. A já, kdy rodíš? V květnu. My to chceme začít točit. Takže se jako kvůli mě se to ještě posunulo jako o 14 dní, aby jsem měla nějaký jako čas na to, abych se sebrala. A vlastně jsem točila jako hrozně rychle potom, no. Aďo. Ty stojíš za seriály z Lajna, můj oblíbený, z Koronamizně, který monitoroval koronavirovou situaci, ale z minulosti nevyžiješ, ty práva jako neplatí úplně dobrý prachy, že? Co připravuješ dál? Hele, my máme takovou jako vlastně tvůrčí partu, která se tak různě tak jako mění a je to skvělé, protože ty lidi znáš a víš, co od nich čekat. Z minulosti nevyžiješ, stojí za seriály jako je Lajna, z období pandemie, to taky byly z Koronamizně, který monitoroval právě kolem koronaviru situaci, ale co bude dál? No, my máme takovou partu, prostě, která kolem sebe osciluje, kde je vlastně Dan Straits jako producent, je tam Martin Tošenovský jako producent. Oba dva znám, jsou dobří. Jsou skvělí. Pak jsou tam scénarista Petr Kolečko, Martin Šimíček a vlastně častokrát se stane, že rozjedem nějaké své prostě věci a pak se k tomu, buď to hned, anebo i časem se k tomu ti ostatní dostanu. Dokonce Petr Kolečko teď nově i hraje. A samozřejmě v té partě se peče spousta věcí. Tak ohledně filmů, které jsou takové jako nejzajímavější, ale jsou nejvíc v budoucnosti, tak je to, co pak je to za vojáka 2, i když nevím, ještě se to takhle bude jmenovat, ale prostě je to taková tématika. Tam by mohla být role pro Patrici. No, že by byla voják. Ne, že bys byla třeba jako Milenka z toho Langoše, protože pokud víme, tak tady pan Skorka hraje pouze s Langošem a neudělá žádný projekt bez něj. Co pak je to za vojačku? Třeba by mohlo být. Já už bych mu to nenutila, Davide. Jako. No, už doufám pochopil. A hlavně máš tady manžela, ať se za tebe postaví. Potom máme právě s Martinem Tošenovským rozdělanou věc, kterou
9 měsíců jsem teďka psal scénář na sci-fi. Já totiž, jak dělám pořád ten humor, nekorektní, tak jsem si říkal, tyjo, já mám takový jako dlouhoživotní sen, jako udělat sci-fi, jako navážno, ne? Nemá to být komedie. A nemohl jsem najít autora, tak jsem nakonec 9 měsíců to jako psal a teď se to dopsalo a teď to budeme jako chystat. Takže prostě to bude taková úplně věc, úplně jiná a nová, kterou zatím nikdo nikdy, ani já, prostě nedělal. Vláďo, když jsme u toho filmu, co pak je to za vojáka, kdy český divák tenhle film uvidí? No, to se samozřejmě přesně neví. Jako nejdřív příští rok se to bude točit a je otázka, jestli se to stihne příští rok jako dostříhat, doprodukovat. Takže Strejc a Tošenovský to flákají. To, tak ono to producentství je těžká práce, víš. To jako no, tak sehnat, jak přinesou peníze a půjde to sehnat rychle. Prostě jako spoustu milionů na film je jako velmi těžké, já sám bych to nechtěl dělat. Já někdy jsem producent, ale jenom když jako už nikdo jiný to nechce dělat, tak já si to musím sám potom producentovat. Já jsem zaslal od jedné herečky na Karlovarském festivalu, že producenti a režiséři dělají z českého diváka debily. Otázka na oba dva. Co si o tom myslíte? Vlastně mě ta její odpověď, a je to renomovaná česká herečka, dává poměrně smysl a občas s ní i souhlasím. Já s tím naprosto souhlasím, ale jsou výjimky. Ty samozřejmě víme. Ne, to já jsem to nechal otevřené, tady to prohlášení, takže... Páťo, co ty si myslíš o tom, když spolupracuješ s českými produkcemi, dělají z českého diváka debila? Já si to jako nemyslím úplně, nebo jako v jakém smyslu, že jako... Já nechci jmenovat ty projekty, protože samozřejmě mám taky ale... kamarády v téhle branži, ale takhle, občas mám pocit, že některé věci nemusely být natočeny. Tak to si myslím taky. Občas mě překvapuje, na které věci se jako seženou peníze a že to vůbec vznikne. Ale tak pokud je poptávka potom, tak se nedivím, že to prostě vzniká. Jako a lidi mají rádi podle mě i jednodušší věci. Já třeba se vážím hrozně jako Zdenka Trošky, ale ty věci jsou některé jako fantastický. Alá slunce seno. A to mě zajímalo prostě názor obou. A pak jsou tady věci, jako je Kameňákov. Slunce seno a pár facek je podle, jako jednička, je podle fantastický skvělý film. To je skvělý, prostě, no. To je sociální sonda zároveň prostě do české vesnice. To je fakt, to má něco sformana pro mě v sobě. To je jako vlastně super dílo. To, co se potom s tím dělo dál, to už je diskutabilní. Ale já znova se vrátím, já se nebudu bát říct, že prostě já si myslím, že na tom něco je. Že vlastně, on je totiž takový producentský model toho, že prostě teď se zjistí, že fungují jako romantické komedie, no tak se jich udělá 15. No a ty lidi na to jako půjdou, víš? Protože nemají alternativu. Ono je to jako zajímá a oni se na to chtějí podívat. Teď je to jako třeba dobře obsazený, tak jako se na to podívají a jestli to bude... Takže by se dalo říct, že nejenom producenti a režiséři, ale i herci dělají sračky. Dělají jako z lidí debily. No jasně, no. No. Co děláš pro to, aby si zůstal v povědomí jako člověk, který natočil Lajnu s nekorektním humorem a stála za to, aby co pak je to za vojáka dvě nebyla srovnávána třeba s Kameňákem? Tak já jsem se ten scénář znám. Kvůli tomu scénáři jsem dokonce, kvůli změnám, které jsem tam chtěl, tak jsem byl skoro vyhozený z toho projektu, protože jsem se s Michalem Suchánkem tehdy až tak dobře neznal. A když jsem se s ním hádal, tak prostě dokonce Dan Strejc se mnou přišel se styčeným prstem a říkal, jako Vláďo, já se omlouvám, ale už moc nechybí k tomu, abych tě musel vyhodit z toho projektu. A nakonec se to nestalo a ten scénář je mnohem lepší, než byl, já jsem o tom přesvědčený, tak třeba tohle dělám, prostě proto, aby to bylo dobré, že riskuju, nechci dělat ty věci prostě špatné a plytké, tak riskuju, že mi z toho třeba vyhodí, protože přesto nechci. Jako... My jsme se dneska znali hlavně osobně. Po tom, co mi říkáš, máš můj obrovský respekt a vážím si tě. No, tak uvidíme, jestli to dopadne vůbec. Pak si řekněme, hele. Jestli to bude, co pak je to zavojá ta sračka, tak já ti to klidně napíšu. No lidi jo. Pošlu ti to přes blesk. A tak vem si to jako u herců, že jako, oni mají taky možnost jako něco odmítnout, protože to je blbý a pak se jako rozhodujou jenom o tom, jestli teda ty peníze za to jako natolik stojí natočit sračku, anebo prostě zkusit počkat, no. Patrice, ty jsi člověk, který nejenom samozřejmě se živí tím, že hraje v nekonečném seriálu,
a ty děláš taky věci jako charitativní činnost pejsků, což máme s Bleskem společné a ty podporuješ Blesk Tlapky, za což já ti tady dodatečně děkuju. Ty jsi nafotila opět, už pokolikáte kalendář? 13. ročník teďka děláme, teďka je to úplně jako čerstvý, jsme v půlce focení, no v půlce, máme nafocený 4 fotky, máme tam Danu Batulkovou, máme Alici Bendovou, máme Verunku Kubařovou a ještě nás čeká Milan Peroutka, Verča Arichteva, která byla snad v každém ročníku, Sandra Nováková, Petr Čtvrtníček bude letos poprvé, protože jsme se sešli na jednom projektu, takže jsem, a on měl sebou psa a já říkám, ty máš psa? Já vždycky jako, jak nevíš, kdo má psa, tak vždycky, když někoho vidím se psem, nějakou známou tvář, tak Ježišmarja, ty máš psa, no tak to je fantastický, tak to prostě si tě hnedka jako beru. Takže čtvrtňa bude... A já jsem zaslechl, že tam byl nějaký průšvih s tím, že ne každý měl psa na focení, přestože ho měl. To je strašně vtipný, že jako já mám, jak si to dávám dohromady sama, jakoby produkčně, že s těma lidma komunikuju, tak je samozřejmě největší problém dát dohromady časově, aby ty herci prostě měli čas. A měli jsme takhle domluvený s Verčou Kubařovou, že prostě má čas, bude na tom místě, všecko v pohodě. A vždycky, když mi volá ten člověk den dopředu a nebo ráno, tak si říkám, průser, něco se prostě stalo. A volá mi Verunka Kubařová ráno a říká, Páťo, to je strašně trapný, ale já nemám psa, mě ho Pavel odvez na zkoušení do Hradce. Takže my jsme jako mohli fotit. Takže protože, ona focení a bez psa. Protože Verča mohla, ale prostě neměla psa. A nebo teďka... To naopak, pes čeká no, doma. No jasně. Ti psi taky mají závazky, no, prostě no, to jako... Prostě psí závazky mě ještě teda nenapadlo dělat, no. Jako. A teďka letos ještě bych tam chtěla hrozně Máru Němce, protože jsme spolu jako dělali něco a bylo to jako strašně fajn. A on měl pejska, ale bohužel teda už nemá. A já jsem si říkala, že toho Máru tam jako hrozně chci, takže vlastně já dělám s organizací, která se jmenuje Psí život a oni mají takovýho psího maskota, což je pejsek na vozíčku a je úplně boží. A takže jsem volala tý ředitelce Psího života a říkám, hele, já bych k Márovi Němcovi dala Brita. A ona, jasně, jasně, jaký máte termín? A já, 16. srpna, může Mára. Ty, a to jsme s Britem v Chorvatsku. Takže pes je na dovče, takže píšu Márovi. Máro, ty ve, sorry, pes je na dovolený, pes je v Chorvatsku, ale nemůžem. Já mám taky psa, ale jako myslím, musíš pan spěchat. Pan režisér by tam měl být v tom kalendáři, taky ty chceš roli. Já mám taky psa. Ale musíš spěchat, ten pes je hodně starý, takže... Ano. Má 14, je jako to velké plemeno, takže no, nevíme, už odpočítáváme. Náš pes se dožil 17, přestože to byl velký plemeno, ale byl to vořech. O tohle téma to půjdeme dál. A naše už měla ale to mozkovou příhodu. Dost, můžeme soutěžit. Děkuju vám, fantasticky. Vláďo, máme tady patriota z Ostravy. Já vím, že tady v Ostravě pro nás dva to bude fantastický, pro všechny ostatní venku to bude hrozně blbý, ale řekni nám něco ostravsky. Já vždycky, když jsem třeba když jako režíru v Praze, nějaký štáb nebo takhle, teď je přestávka, jako polední třeba, a pak už se schyluje, tak já vždycky přijdu a tleskám, jako říkám, tak kurva, teď se půjde po výrobě. Děkujeme moc a dívejte se zase zítra.